No, jsem rád, že jsme udrželi čisté konto, prosadili jsme se i střelecky, ale v prvním poločase si myslím, že jsme byli málo nebezpeční. A tam nám moc nefungovalo napadání, rozehrávky soupeře, naopak si myslím, že jsme dobře pracovali v nějakém bloku a z toho jsme vyráželi do kontru. No, tam jsme dobře řešili tu finální fázi. My jsme byli nebezpeční, pak už v průběhu vlastně druhého poločasu víckrát. V první půli tam měl Hrdla 100% šanci, ale neřešili jsme to kvalitně v té finální fázi. V tom druhém poločase jsme ty šance proměnili, za což jsem rád, a pracovali jsme vlastně do konce, že jsme dostupovali soupeře a dohráli jsme to až do závěru. Takže to je dobrý, ale pořád je to příprava. Prostě je to, jak to je. Viděli jsme i Senice a přijela v takové okleštěné sestavě. Prostě doba je taková a každý s tím bojuje. Takže i my a teď máme 8 dnů na to se pořádně nachystat a mět co nejvíc hráčů pohromadě, aby jsme byli konkurenceschopní na začátek ligy. Tak sledoval jsem samozřejmě individuální výkony, ale kluky znám už delší dobu, takže aby mě jeden zápas úplně zamotal hlavu, to ne. Ale některé individuální výkony tam byly samozřejmě lepší a jiné takové průměrné. Je to pozice levého obránce a určitě alternativa na tu levou stranu. Ukázal, že je to rychlostní hráč, který se nebojí směrem dopředu podporovat útok, což mě je sympatické. Byl tady s klukama týden a teďka si to vyhodnotíme, vlastně tu jeho práci tady a budeme to řešit dál. No, tak tam jsou nemocí, dlouhodobé zranění nebo teďka aktuální zranění, které nejsou zas tak vážné a je toho víc, takže bych se k tomu nevyjadřoval. Prostě uděláme maximum pro to, aby hráč, co nejvíc hráčů bylo v pořádku a mohli jsme se připravit na Liberec.